Za poslední dobu si pamatuju jen jeden sen, ale za to se mi zdá už po několikáté. Klidně spí, když najednou... Co to je? Sakra. Sakra, vypni se. Ozývá se to i z vedlejšího pokoje. Čím blíž se přibližuji, tím je zvuk hlasitější. Koukám na blikající obrazovku a z nějakého důvodu se od ní nemohu odtrhnout. Tohle přece nemůže být skutečný. Měla bych si odpočinout. Snad mi tohle pomůže. Ne, vypni se! Proč to nefunguje? A smíjí zní ze všech stran. Najednou se ale vše stává skutečné. Jsem tady. Jsem všude. Proč? Se vždycky probudím.